My jsme si dovolili to tady dneska uspořádat a strašně se všem omlouváme, že to není v Hraničáři. Nás to strašně mrzí, ale věřte nám, že ještě ve 3:15 jsme netušili, kde to bude. Protože elektrika byla strašně komplikovaná a vypadá to tak, že ČES a další spřátelné firmy nám přislíbili, že příště už to bude určitě v Hraničáři, ale bohužel to nestihli dneska zařídit. Takže se tímto omlouváme, že jsme se přesunuli sem, ale ono to až tak moc nevadí, doufám. Yeah.
Říká, že vlastně moudrost, hebrejský chochma, je síla klást otázky. To se mi líbí. A v té nový zlý, ne zlý, ale trošku hříční Izraeli, mají úplně blbej nápad, že se tam neposlouchá Wagnera. Já mám rád Wagnera a mám rád Ticho a myslím si, že chápu, proč tam ten Wagner není. Ono, když je stará babička a vzpomene si, kdy zněl tam v tom lágru, tak ji to možná netěší, ale to neznamená, že je Wagner blbej. Wagner je blbej v tom, že čekáte 20 minut na to správný tělo a do té doby tam nějaký tenor chvílí. Ale prostě Wagner je stejný kůmš jako hip-hop, jako v podstatě ty hlučnější kapely, když se mele sklo, že jo, když vyklou bambuji někde v nějaké ledničce, prostě kůmš je jenom jeden. Teďko k těm Římanům. Římani vymysleli taky jednu blbost, a to se jmenuje, že Inter Arma Silent Muse. A protože už je po roku 2013 a všechno jde retrográdně, tak je to úplně obráceně. Já zjišťuju, jak nás teď prostě neuvěřitelným způsobem fakujou, že Inter Arma, tedy když se bojuje, tak ty muzy vůbec nemlčej. Tady vznikají nový joke, nový videa, všichni lidi pracují, nějakým způsobem si říkají, my si to nenecháme ukrást. Zkrátka a dobře, to mě těším, že už jsme v době bohužel těžké normalizace, nicméně, že jsme překonali alespoň ty Římany.